Ahoj, vítejte v Udělej si sám. Dneska bych vám chtěla ukázat tenhle krásný brindáček pro děti s takovým volánkem na kraji. No a co budete potřebovat, vám ukážu. Takže háček 3,5. No a potom dvě klubka vlny a jedna ještě bílá. Začneme od spoda nahoru. To znamená, já vezmu to vlákno dvojitě. Tak, udělám smyčku na ten háček. No a udělám 29 oček. U 29 řetízkových oček jsme na konci. To 29. je to, kde se budeme otáčet. Takže zapíchneme sem. Do prvního. A v principu projedeme celou tu řadu takhle zpátky. Takže jsme na konci řady. Zase uděláme otočný očko. A uděláme dvě pevný. Do prvního. A do posledního. Do zbytku jedeme normálně. Jedno pevný očko. Takže do posledního dvě. Pak máme teda dohromady 30 oček. No, zase si uděláme jedno otočný. A zase do prvního dvě pevný a do posledního dvě pevný. No a to by mělo tak dlouho, než budeme u 38 oček. Takže máme 38 oček. Vypadá to takhle teďko, je to jakoby širší. Jde to do výšky a rozšiřuje se to. Takže zase otočný očko. A budeme dělat zase očko po očku. Uděláme asi 15 řad. Aby jsme dostali určitou výšku. Tak já vám to ukážu tady na konci zase. Tak uděláme otočný očko. Otočíme. A zase do prvních dvou budeme odebírat. Teď máme 36 a budeme mít na konci zase 28. Takže 15 řad hotových. Vypadá to takhle.
Dosáhli jsme teda určitou výšku už. No a teď teda začneme ty očka odebírat. Aby jsme se dostali na těch původních 28. Takže otočný nejprve. Takže píchneme do prvního, do druhého. Protáhneme. Tady pojedeme úplně normálně do každého očka pevný očko. A první, to předposlední a poslední zase spolu. Takže pokud už jste s ním odebíráním hotový, tak jste na 28 očkách. Takhle se to začne zase zbíhat. To stejně jako tady dole, zase se to rozbíhalo. Takže to nabralo takovou kulatou formu. Takže uděláme očko zase otočný. Uděláme 11 pevných. Tak. Teď uděláme otočný. Otočíme. A pojedeme do prvního a do druhého. Protáhneme. Tady normálně zase pevný očka. A tady zase předposlední a poslední spolu. Tak, tím jich máme 9. Zase otočíme. Zase uděláme na začátku to odebírání. Tak teď máme 7. Otočíme. A děláme normálně 7. Už jsme na konci. Takže vezmeme zase začátek a konec. Teď otočit a normálně zase 5 zpátky. Teď zase odeberem. Budeme mít 3 očka. Teď zase otočíme. Teď to stáhneme. Odeberem. Tady normálně, jedno pevný.
Tak otočíme. A teď asi nějakých 35 řad pojedeme, jenom tak, jak to máme tady. To stejný se udělá na té druhé straně. Takže pak budeme mít už dvě vlastně takové ty části na ramena. Takže celý to vypadá takhle teď. Takový dlouhý provázky, které se dají svázat. Tak a teď ještě bílou projedeme ten volánek. Takže já takhle předvedu. Protáhneme teda bílý vlákno. A jedeme očko po očku, pevný očko. No a to uděláte takhle takovou šňůru. Až tady v té střední části, zase kolem dokola, v té druhé šňůře. Takže takhle podél, okraje všude, jsme to obháčkovali bílou. Tak teď si ukážem teda ten volánek. Tady uděláme pevný očko. Pak otočka, jdeme do dalšího. A protáhneme skrz všechny tři smyčky. Máme polosloupek. A zase do stejného. Teď uděláme dva sloupky do dalšího. Pak do dalšího dva dvojité sloupky. Stejný očka znova. Jedna, dvě, tři. Teď zase dva sloupky do dalšího očka. Jedna, dva. Do dalšího polosloupek. Skrz tři. A ještě jedno. Do stejného očka. Skrz. A teď do dalšího. Zase pevný. No a tady vzniká takovýhle volánek. To uděláte kompletně přes celou tu část. Až se dostanete sem nahoru. Takže tady jsme u jednoho pevného.
Takže zase se dvěma začneme. Dva poloslupky. Pak zase dva sloupky. No a to celý kolem dokola. Takže dostali jsme se nakonec už. Uděláme tady takový očko, aby jsme to stáhli, zavřeli. Tak ustřihneme. No a to celý potom vypadá takhle. Tady jsou ty volánky. Tady musíme samozřejmě všechna ty vlákna zašít. No a pak bychom byli hotoví. Takže vlákna zašitá. Takhle to vypadá. Já tady mám ještě jiný příklad. Tady byl jiný brindáček, kde jsem ještě přišila takový jakoby trojlístek. Tak já doufám, že tohle video se vám líbilo. Pokud to dejte palec nahoru, nezapomeňte odebírat, zmáčkněte zvoneček. A já se budu moc těšit příště, mějte se hezky. Ahoj.